Já vám mnohokrát děkuji, vážení a milí, přeji vám krásné dopoledne. Mnohokrát ještě jednou děkuji za pozvání a prosím, udělejte si as much comfortable as you can, protože prezentace, kterou vám nyní přednesu, tak není jednoduchá, jak už vidíte i z toho černého ladění, tak ani není laděna, a to tedy nebyl ten původní záměr, do takových pozitivních barev, které jsem viděl u těch vašich prvních prezentací, které jsem si s chutí a se zájmem a velice pečlivě vyslechl, ale já vás potěším, já se pokusím skončit, co nejpozitivněji to půjde. Jak už bylo řečeno, mé jméno je David Broul a jsem studentem 4. ročníku doktorského studia na katedře politologie a evropských studií zde na Filozofické fakultě. Ale o mně je to jenom částečně. Především je tato prezentace o ženě, která patří do té generace, která zažila obrovský nedostatek. Do generace meziválečné a generace, která je stále mezi námi a má nám nadále co předat. Když jsem byl tedy pozván do panelu participace a mezigenerační spolupráce, tak jsem přemýšlel, o čem bych měl hovořit, ale stále mi v hlavě nabíhal jeden příklad, který vlastně splňuje oba tyto pojmy. Toto je moje babička, paní Doris Broulová. Dnes jí v září oslavila 95. Její 95 let. A tato fotka pochází z diskuze z roku 2022. A tu diskuzi jsme vedli společně na téma jejich válečných vzpomínek. A k této diskuzi bych se rád svým povídáním postupně dostal a vlastně bych možná i ve vás chtěl trošku zažehnout určitý plamen k tomu, abyste si taky mnohem více všímali příběhu ve svém okolí, ve své rodině, tak jak už tady zaznívalo, abyste se více zajímali a pak, abyste následně, pokud ucítíte, že by to bylo potřeba, taky participovali v tom, aby i tato generace nadále předávala své zkušenosti, své vzpomínky, všechno, co si myslíte nebo uznáte za vhodné, že je dobré předat. Když se ještě vrátím na ten první slide, tak ten podnnázev Do pekla nebo do pekel a zpět má své dva důvody. Za prvé je to název knížky historika Iana Kershova, který pojednává právě o dějinách Evropy z roku 1914 až 1949. A za druhé, toto je upravená prezentace, která nám přesně běžela na pozadí, když jsem rozmlouval se svojí babičkou. Jenom velice stručně představím, Doris Broulová se narodila 16. září 1929, mládí prožila v Praze. Její tatínek, a to je už pro mnoho z nás taky nepředstavitelné, zemřel po brutálním výslechu gestapa ještě před nástupem do transportu a babička nastoupila do transportu v létě 1942 jako součást Heydrichiády. A ona nám to asi běhá samo. Nejdříve se svojí rodinou, a nastoupila opravdu se svojí rodinou celou, tedy s maminkou, bratrem a dalšími, prošla koncentračním táborem Terezín, totiž tou velkou pevností, kterou zde můžete vidět i na fotografii, aby se následně na počátku roku 1944 dostala do vyhlazovacího tábora Osvětim, do druhého rodinného tábora. Zde už jenom se svým bratrem byli následně velice krátce po příjezdu odděleni. Její bratr byl splinován. Zbytek babičiny rodiny už nežil, zahynul právě v Terezíně. A babička sama, a teď vám řeknu její věk, bylo jí 14 let, 14-15 let, se z tohoto
hrůzného tábora, opravdu z tohoto pekla, dostala dále na vyklízení trosek v Hamburku a zde poté pomocí takzvaného, pomocí je hrozné slovo, ale pochodem smrti se dostala do posledního koncentračního tábora Bergen-Belsen, kde byla již v necelých 16 letech, když vážila přibližně 20 kilo, zachráněna spojenci. Bylo to v dubnu 1945. A poté už následuje takové ty pozitivnější etapy, kdy po druhé světové válce vystudovala takzvanou rychlou dvouletku, aby dohnala to, co bylo zanedbáno během druhé světové války. Textilní školu ve Vrchlabí, potkala se s dědou, kterého jsem neměl tu čest zažít. Nicméně narodil se jim taťka a tak jsem jednou i vznikl já. Dodneška je velice aktivní v protifašistickém odboji, v osvětimské iniciativě nebo v osvětimském výboru, tam je dokonce čestnou předsedkyní, ačkoliv je to pro ní velice vtipné, že to má vykonávat nějaké exekutivní funkce, v terezínské iniciativě a tak dále a tak podobně. Doris tedy chodí po tomto světě již 95 let. Možná některým z vás to něco říká a možná viděli v lednu tohoto roku anebo v létě Hyde Park, s mojí babičkou, který jsme natáčeli před rokem a který byl pro Dana Stacha taky velice obtížný natočit, protože to není jednoduché mluvit o jejich zážitcích a je s neskutečným podivem, jak ona to dokáže. Zároveň v letošním roce dokonce měla velikou čest, vždycky se přeživší 27. ledna, tedy v den osvobození právě vyhlazovacího tábora Osvětim, schází v Senátu, protože máme den přeživších holokaustu a babička měla tu čest přednést i projev. A já jsem se tady s tím příběhem postupně seznamoval od mládí. Začal jsem ho spíše poslouchat ve školách, na základní škole, když tam babička byla zvána. A v podstatě i tato rodinná historie, a nejen její, i to, co jak jsem si povídal s taťkou a tak dále, mě přivedla k celkem zevrubné studii historie, zevrubnému studiu historie a postupně i o větší zájem nejen o historii celkovou, ale především o historii rodiny. Hlavně jsem si uvědomil, jak ubíhá čas a když jsem přišel na 8. gymnázium v Nové Pace, tak už jsem skoro tak nevědomky začal participovat v tom, že jsem přímo nabídl, jestli gymnázium nechce uspořádat debatu s mojí babičkou, znal jsem ještě některé další přeživší Vintnovy děti, uspořádali jsme společnou debatu, ale postupně jsem viděl, že babička už na to nestačí sama, ne tím, že by to nedokázala nějak umluvit, ale že občas potřebuje být lehce korigována ve svých myšlenkách. Zkrátka potřebuje nějakou odraznou desku, která ji opět nahodí na to její vyprávění a proto velice postupně, když už jsem byl u nás na katedře, uspořádali jsme ještě jednu diskuzi a právě ta už byla dělaná tímto tandemovým stylem a já jsem si vlastně až nyní uvědomil, že jsem nevědomky začal nejen participovat, ale že jsem se dostal i do mezigeneračního dialogu, mezigenerační spolupráce, protože my si dneska s babičkou velice dobře rozumíme. Mám tu ještě jednu fotku, to je moje oblíbená, protože ta je ze Senátu. A v podstatě, víte, práce se vzpomínkami jednotlivce je nesmírně složité, jak jste teďka asi možná pochopili, často emocionálně náročná a jak by řekli historici, tak nelze se na to upínat úplně tak, že byste posuzovali každý detail těchto vzpomínek. Jestli když si řeknete, co jste nebo když si snažíte vzpomenout, co jste včera měli k obědu, tak to není úplně jednoduché, mnohem jednodušší je třeba si vzpomenout, co jste dělali před několika lety, ale jak přesně si vzpomínáte. Nicméně, zde nejde o ten detail, ale
jak už jsem si postupně uvědomil, zde jde o ten jednotlivý konkrétní příběh, který nějak postupuje a stále má nám ostatním všem co předat. A proto jsem se rozhodl vám nyní tento příběh taky předat, zatím bez ní, ale pokud máte zájem o to si ji vyslechnout, tak naštěstí máme ta i vysílání, jsou na nich ty Hyde Parky, můžete se na to podívat a možná od Dana Stacha tam uslyšíte, jak jste řekla v rozhovoru se svým vnukem Davidem, tak ten rozhovor někde je a vy už nyní budete chápat, jak to vzniklo. Myslím, že tak to bohatě stačí. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost.